Ahoj, já jsem Ksero, je tady další pondělí a tudíž další nejlepší divácký replay týdne. Návleky na prsty, se kterými sám hraju a další příslušenství pro mobilní zařízení najdeš na mém e-shopu touchgear.cz Pokud mě navíc tady na kanále podporeš formou členství, můžeš využít speciální slevu. touchgear.cz První český e-shop specializovaný na příslušenství pro mobilní hráče. Dneska se podíváme na bitvu se strojem VZ-121, desítkovým čínským metkem od hráče Gromul 90. Tady ta bitva bude jedna z nejzajímavějších bitev opět tady té série. A to proto, že tady ta bitva, já vás úplně jako, nechci vám úplně spoilovat, ať prostě aspoň máte důvod dokoukat to video, ale tolik damage za tak krátkou dobu jsem Naposledy viděl, pravděpodobně když jsem vydával, vy možná někteří pamatujete, když tak si to videjku můžete najít, anebo vám ho linknu do rohu, jestli na to nezapomenu, uh, moje video s Hashfávem na dolech. Kde jsem sfarmil hrozně moc damage za hrozně krátkou dobu. A tohle to je snad možná ještě víc. Uh, je to bitva teda od Gromula ve 121 na Vineyards, neboli Vinicích. No a tady ten tank, já po této bitvě mám úplně tisíc, tisíc a jednu chuť si ten tank udělat. A protože to, co jde se 121 stvořit, to je, to, to je, fakt jako neuvěřitelný. Vy jste metko, který ale, nebo takhle, vy jste, vy máte pohyblivost metka, vy jste fakt v pohodě pohyblivý metko. Máte velmi dobrý upper plate armor, máte velmi dobrou turetu, jakože fakt velmi dobrou já potkávám, vy zachodíte na streamy, potkávám 121 docela v rankedech. Pokud se proti LT 121 dobře nauhluje, ani golda ani není šance, musí se mířit na kopulky. s tím, že ty kopulky jdou trefit, ale pokud dobrý hráč se 121, tak se mrcasí, že on prostě znepříjemňuje, znepříjemňuje trefení těch weak Side Armor při nauhlování taky dokáže pobamcovat, plus máte 420 alfu, 7,3 sekundy reload, máte stejný reload, stejný dpm -ko jako 113-ka. To je v podstatě pohyblivější 113-ka. A... Prostě to DPM-ko, nebo prostě ta alfa, skombinovaná s tím, s tím krátkým reloadem. Je, to je úplně zabijácký. Gromul si tady tekne asi tady take nemit a uh, bude trestat všechno, co bude krosovat. A ty tanky, ty enemy tanky chtějí krosovat, protože z nějakého důvodu, z nějakého důvodu celý enemy tým, ale celý enemy tým jede do města. Včetně medek. Jediný TDčka zůstaly trošku kempit. Tadyhle mohlo padnout Hčko, ale to je jenom takový detail, to je jenom takový detail. Takhle měl tu ráno aspoň, aspoň jistou, mohl by tím Hčkem trefit pás, v podstatě to nebyla chyba. Ty Hčka jsou prostě high risk, high reward, takže Není chyba, pokud se asi nestřílí na tak, takovýhle rány. No ale Gromul tady zatím upřímně teda docela ho drží dělo. To dělo, uh, to dělo má velký kruh, ale hrozně rychle zaměřujete. A když doměříte, tak jako jste schopni trefovat úplně bez problémů. No a tady padá hlavní třešnička tady té bitvy. Rána do Joha 2187. A morek. Uh, takže hnedka během první minuty a půl. A... Uh, Tady má Gromul 5200 nemi, či jinak uh, ta četa, enemy četa Johu byl týpek z Omni a z, uh, z BHBPček. Takže unikum hráči minimálně, nele super unikum. A... Jako Gromul to tady strašným způsobem strestal Z toho medu. Uh, no a vidíme, že ještě jako docela hodně HPček v té bitvě. Uh, Pade Bčko, Gromul opět posílá ránu, Gromul zatím 100% hit, uh, prostě hitrate. Myslím si, že fakt všechny rány. Uh, trefil a probil. A dal hrozně moc damage. Další rána, Jok s dvou rankou bouncuje. Uh, můžeme se podívat, kam bouncenul teoreticky. Uh, jestli, já se ale nemám zaplý bounce, že? Tak to byl pravděpodobně bouka nebo nějak nauhlovaný vrchní plát. Něco z toho. Uh, a tady, jelikož uh, má náš hrdina docela ještě dost HPček, tak může bez problémů teknout od Grela i od toho Joha. Uh, reload na toho grilla mu bez problémů vyjde. 6600 damage za 2 minuty a 20 sekund. A vyřešit tady toho Joha už bude formalit, dává jednu ránu, uh, jeho týmu pomáhá. Ten Joch, mohl by, on by teďka mohl umřít na toho Joha. Ale ten Joch stihl nabít jenom jednu, kdo mu dává ještě ránu. Takže za 2 minuty a... No prostě 2 minuty a... 2, 30 2 minuty 30, maximálně 35 sekund. Za 150, 155 sekund, 7,5 tisíce damage. Jo, samozřejmě byl tam ten Amorek, Amorek prostě pomůže, ale je to 7,5 tisíce damage za 2,5 minuty. A to se mi asi fakt ještě nikdy nepovedlo. Nádherná bitva, nádherná bitva a na, myslím si, že na, naprosto zasloužený místo v tady té uh, divácké sérii fakt se musím udělat 121, koukám, že jako meta docela svědčí. Uh, bylo to samozřejmě MMZ, High Caliber Spojenec, a uh, průzkumník, protože zemědu samozřejmě spotnete úplně všechno. A krásný damage, o 5000 víc než uh, jeho druhý Spojenec, 14, 14, 14, efektivita střelby. No, radost koukat, extrémně satisfying bitva. Říkám dobrý hráči, no. Ok, tady to možná nebude Unicum, ale, ale, ale řekněme, že dobrý hráči. M nádherná bitva. Já moc krát děkuji za zaslání tady těch bitvy a pokud byste i vy měli nějakou epickou bitvu, tak mi určitě pošlete, uh, určitě mi pošlete na Discord do sekce replaye, anebo mě na Discord do PMK a napište mi k tomu pár slov, proč je ta bitva zajímavá. Takže tak, děkuji moc krát, že jste koukali, nezapomeňte hodit lajčík, nezapomeňte odebírat se zvonečkem, no a my se vidíme u nějakého dalšího videa, anebo streamu. Mějte se a zatím ahoj.